Ahoj, ho, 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 zdraví vás Chips u dalšího dílu Minecraft. Dlouho jsem nevysílal, nebo nenahrával jsem týden, tak se omlouvám za takovou delší prodlevu, ale bylo toho opravdu hodně. Ty Vánoce nás všechny zabijou. Bylo práce, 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 nejdřív škola, potom skončila škola a teďka jsme pořád něco dělali, zdobili stroječek, kapr, všechno, návštěvy do toho, předvánoční a takhle a tak dále. Ale teďka se už zaměříme na Minecraft, já vás tady ještě jednou vítám u nového dílu z Minecraftu, z mé série. Dnes bude speciální díl, zaprvé si ukážeme, co se tady od té doby, od posledního dílu změnilo. A za druhé si uděláme trošku vánoční atmosféru, to hned poznáte, hned tak vyjdeme ven. Doufám, že se vám ten díl bude líbit a jdeme na to. Tady v baráku se od minula nezměnilo vůbec nic, tady nevím, jestli jsem vám ukazoval ten enchant, asi myslím, že jo. Jinak tady vnitřek zůstává stejný, tady přibyl nějaký bedny s nějakým, s nějakýma věcma. To teďka není podstatný. No a teď přicházíme už do trošku nové části. Jednak tuhle tu cestu jste neviděli a jinak tenhle ten stromeček, který dneska budeme zdobit. Budeme ho zdobit, mám tady u sebe nějaký věc, nějakou vlnu. Zkusíme si naladit nebo zkusíme si navodit takovou předvánoční atmosféru, když máme před těmi Vánocemi, tak uděláme si tak trošku zajímavý díl. Já teda doufám, že se mi povede udělat zajímavý díl. A tady se taky dostáváme k nové věci a tou je most. Ten most jsem zkoušel jednak v kreativu a jednak tady jsem ho zkoušel docela poměrně dlouho. Nejdřív vypadal tak jako, že to byla taková jako placka, no, že byl prostě rovný a to se mi vůbec nelíbilo. Tak jsem to zkusil jsem to takhle vlastně udělat z toho oblouk, nevím, co na to říkáte, mně se to, nebo nevím, co na to řeknete. Ale mně se to docela líbí. Kdyby se vám to jako jo nelíbilo, tak to samozřejmě předěláme. To mi všechno napište. No, to je jedna z těch věcí, co se tady od mě změnili. Tady jsem si zasel nějaký dýně. To vlastně vidím, že teďka to můžu jenom tak jako, protože budu potom osvětlovat pod vodou a na to se používají dýně. Jo, změnilo se tady políčko, tady bylo předtím takový velký pole. Já jsem se rozhodl, že tady všude po městě, až teda budeme už, až bude ve větším rozkvetu, tak tady všude po městě budou takovýhle políčka malý a každý to políčko vlastně bude zaměřený na nějaký druh jídla nebo nějaký druh potravy. Zatím tady je vít, ale přemýšlel jsem, že tady budou brambory, anebo ještě mrkev by tady mohla být. A nebo prostě to bude nějaký okrasný políčko, to ještě si rozmyslím. Ale bude jich tady poměrně hodně, nebudu mít nějaký jedno primární, nějaký jeden primární přísun jídla, tímhle bychom to mohli zkrášlit to městečko. Rozhodl jsem se, že i tohleté finální verze, v podstatě, nebo finální design toho chodníku ve městě, po stranách budou takhle stone schody a tyhle ty stone slavy budou veprostřed. Samozřejmě velikost mezi jednotlivými ulicemi vyplyne až z toho, kde ty baráky budou stát, takže určitě to nebude jen dva široký, tady mi to tak vyšlo a líbilo se mi to kolem toho baráku. To k cestám, tady jak jsme si udělali základ té strážní věže nebo té vyhlídkové věže, tak tady jsem si udělal takovej spodní vstup, ještě potom tam bude normální cesta po povrchu na nějaký ochoz. Tady jsem si udělal takovejhle ten spodní vstup, v podstatě jakoby únikovej třeba východ nebo tak něco. Zatím jsem si to přivedl tu cestu jenom sem dovnitř, ale zatím v nedohledný době to nebudeme dělat tuhle tu věž, nebo se ještě rozmyslím podle toho, co nebo jaká práce by vyplynula dál. Tady to asi, nevím, jestli tady nechám takhle, jakože mi se to docela líbí i takhle, jakože takový prostě, jo, no, nevím. Nebo že bychom to pokryli celý kamerama, rozhodně tady budou takhle jenom schodiště a zhruba tady v té vejce, co je ta zeď teďka nahoře, tak tam začnou jednotlivý partra, budou tak dvě, maximálně tři a potom samotná střecha s ochozem. Tady jsem vlastně ten celý barák ohraničil, tady mi to jinak nevyšlo, takže jsem tady to udělal trošku širší.
Tady jsem udělal jungle, z jungle vlastně jakoby listí jsem tady udělal takový keř, okrasný, myslím, že to vůbec není špatný. Tohle je vlastně taková jedna ze širších cest, nebo z větších cest, která v podstatě povede teďka na tu hlavní magistrálu, nebo na tu hlavní jakoby tepnu městskou, a tím je vlastně městské náměstí, které bude tady přímo tady bych možná i řekl, tady přímo proti tomu kopci bude obrovský náměstí, na jejímž konci, v podstatě tady někde za tou vodou, bude obrovitánský strom, jo. A samozřejmě to tamhle naproti bude hrad. Takže toto by mohla být nějaká širší cesta. Ale už se nám to krásně rýsuje. Myslím si, že tenhle ten design se k tomu dřevu naprosto hodí. Naprosto jakoby, nebo naprosto to splnilo moje očekávání od toho, co jsem jakoby si myslel, nebo jak jsem si představoval, že by to mohlo vypadat, ten středověký styl. Takže jako to určitě mě to vyhovuje. Budu nesmírně rád, když mi napíšete do videa, nebo pod video, když mi napíšete do popisku, jak se vám to líbí, přece jenom jakoby chci, aby se vám to hodně líbilo. Takže když řeknete, abych něco postavil jinak, nebo abych tam třeba zkusil zakomponovat jiný materiál, tak samozřejmě to zkusím. Já jsem všemu otevřený, všem nápadům, vůbec se jako nebojte mi napsat, budu jedině rád. Ovečky, vlna je důležitá a mi tady překážíte. Tak, no a teď už bychom se mohli možná pomalinku pustit. Asi dnešní díl nebude stavěcí, jenom jsme se tady ukázali, co se tady změnilo a možná do minula si vymyslím novou stavbu, možná asi nějaký barák, uvidím, jestli hned stáje, protože je tady v okolí dostatek koní a i oslíky jsem tam viděl, takže bychom mohli třeba postavit stáje nebo nějakou kovárnu či co jiného, nevím, teďka mi nic nenapadá, promyslím si to a do příště si připravím program. Teďkom bychom se mohli ale pustit k samotnému tomu zdobení stromku, já jsem nejdřív chtěl jít do Netheru a tam v podstatě jakoby si natěží glowstone a ozdobit to jakoby glowstone, aby to svítilo, přece jenom jako je to vánoční stromeček a na vánočním stromku jsou svítící světýlka, ale na druhou stranu jsme si řekli na začátku série, že do toho Netheru půjdeme společně, takže jsem nechtěl tam jít bez vás a nechtěl jsem točit, nebo nevyzbyl mi čas natočit jakoby ještě jeden díl, samotný díl, jakoby kde bychom se věnovali Netheru. Já jsem tohle pojal, to zdobení stromečku, jakože tam dáme tu vlnu a tím bychom mohli, světlou vlnu, a tím bychom mohli zabít dvě mochy jednou ranou a to tím, to mám tím na mysli, nebo tak myslím to tak, že bychom tím vlastně v podstatě jakoby nahradili jak světýlka, tak i samotný ozdoby. Tak, já jsem se tady malinko předtím zkoušel, jak jste kamo neskoušel vidět, tak jsem odkopal tu vlnu, já jsem tady tak jako nejdřív zdobil, jak by se mi to vůbec líbilo s tou vlnou, jestli tam nezvolí jiný materiál, ale takhle by to mělo OK, vypadat OK, takže tady prostě úplně náhodně, random tady zkusím dát pár kousků, jak to bude vypadat. Jo, to vypadá cool. Tak tam jsem to úplně nechtěl, no. Tak. Samozřejmě žlutá, oranžová, bílá, to jsou barvy vánoční, nad tím jsem taky přemýšlel, abych tam prostě, já nevím, nedal nějakou, co typicky vánoční není. Rovno bychom tady mohli začít s tou oranžovou, nebo oranžová jako není taky typicky vánoční, ale taková červená a všechno odvětví, což je i oranžová, teda, tak teda vánoční jsou, no, tak to zase jsem tady si vymyslel nějakou, tady kecám blbosti, co. Tak, tady bychom to mohli dát nahoru, tady, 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 tady takhle, jo, to vůbec, zatím to vypadá i takhle, co to tady prochází, tak to vypadá zatím moc dobře. Ne, to jsem tady, tak,
A rovnou zakomponujeme i ty. Tak. Tak, já se na to kouknu z dálky. Oh, já jsem ale umřel. Já jsem si to vůbec neuvědomil, já tady skáču ze zora nahoru. Wow. Hezky. Ještě dáme tamhle jednu. Tady dáme. A to by mohlo OK být. Být OK? Fuj, tak to jsem se fakt vylekal, protože já tady skáču, vůbec mi nenapadlo, že já většinou už takhle něco stavím, tak třeba hraju v kreativu a tam jakoby je mi to jedno, že jo, když umřu. A tady, no přesně takovýhle skoky mě zabijou. No i vlastně i z druhé strany by to mělo být rozdobený. Teda já musím se nechat regenerovat. No. Já si myslím, že to je fajn. Ještě tady máme jako barvu, no čer... Jo a... Špatně jsem to udělal. Špatně jsi to udělal, Luky. Já vám hnedka řeknu, proč jsem to udělal špatně. Protože jsem si chtěl udělat ještě dárek. A ten jsem taky chtěl udělat z vlny, že jo. Ty seš kolík, fakt, Luky. Dobře, no, tak teď už to tady můžeme takhle dát, no. To nevadí. Tak stromeček je ozdobený, jo. Ještě teda to sundáme lopatou, tuhle hlínu, aby to přece jenom, jako, nemáte taky doma, určitě nemáte na stromečku to lešení. Takže je, ani já tady nebudu mít lešení. Ještě by to chtělo nějakou... Hvězdu, co? Že bychom tam dali tu dýni. Jo, jasně. No, to asi nebude vypadat úplně pěkně, ale zkusit jsem to musel. Tak, tady to odkopem, vrhneme se na ty dárky hnedka. No a určitě mi zajímalo by mě taky, co se teda týče těch Vánoc. Tak mi napište do popisku videa, co dostanete, nebo jestli víte, co dostanete, ale vlastně dárky nosí Ježíšek, víte, takže to nemůžete vědět. No, každopádně, co si přejete, nebo co děláte na Vánoce, mě by to hrozně zajímalo a určitě, pokud mi to budete chtít napsat do videa, tak mi to tam napište, budu jedině rád. Tak, a jo, ani ta hvězda nevypadá špatně. Dobrý, já myslím, že to je pěkně ozdobený. Tak, teďka tady teda uděláme si ty dárečky. Já bych tady nejdřív dělal takhle malý dárek. A takhle malý dárek. Zároveň bych tady udělal takový jeden větší dárek. Ale...
zapomněl, že dárky přece mají mašle, že jo. Je on tady šedo, takže to šedá bude. Tak. A tady z těch stone slabů jsem přemýšlel, že bych udělal... Vypadá to... Jo, hej, to fakt vypadá jako dárek, dobrý. Tak to jsem si myslel, že jsem větší trdlo na dárky. Zároveň tady dáme takhle bedínky, přece jenom to je taková větší, jakoby nebo lepší napodobení na dárku, přece jenom to se dá i otevírat, že jo? Tak. Takhle. Tady bychom si taky mohli udělat třeba nějaký dvoubarevný dárek. Nebo jen takovejhle. Taky není špatný. Nějaký takovýhle. Černý balíček, černá sice není vánoční barva, ale bude takový kontrast. Ještě nějaký. Tak. To vůbec nevypadá špatně, to je dobrý. Jo, to se mi líbí, no, teďka škoda, že opravdu, že ten stromeček nesvítí, no. To je sice velká škoda, ale já myslím, že to je povedený. No dobře, tak to bychom měli. Mně se to líbí, já doufám, že se to bude líbit i vám. Každopádně, tady to dneska ukončíme. Omlouvám se předem, nebo ne předem, ale omlouvám se, že tenhle ten díl byl trošičku kratší. Kdyby to byl normální díl, tak by asi byl delší, ale tím, že jsme teďka, já mám ještě teďka jdu pracovat domů, mám něco práci, za práci doma, a chtěl jsem se podělit s vámi o tento můj nápad. Myslím si, že to je dobrý nápad takhle podělit se s diváky o kus té vánoční, nebo předat jim kus té vánoční energie, té vánoční nálady. Já vám chci jinak popřát do svátku všechno nejlepší. Buďte se svojí rodinou, je to opravdu to nejdůležitější o Vánocích. Hlavně Vánoce jsou svátky klidu, míru a pohody, takže se nestresujte. Užívejte si svátky, přeji bohatou nadílku bohatého Ježíška a rád se s vámi uvidím u příštího videa. Jinak bych ještě chtěl říct, kdo nemá odběr u mého kanálu, budu nesmírně rád za odběr, za like, za komentář pod videem a tohle už je opravdu všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj.